životě neudělám, ty vole. Jo. Co chceš udělat? Hula hulu, jenom chvilku a vokus Jenom dál. chvilku. O další flašku. Jenom aby si měl to. Jenom záběr, tak 9 korun. vokus dál jenom. 9 korun. Jo, Jo, další flaška. Tak to připlať. jenom záběr, Tak to připlať, ale. jenom záběr. Ne, to připlať. Protože, vole, já ti normálně, tedy ty vole. Ne, přestaň. Ty vole, Přestaň. a uvidíš a strčím tě do huby, Přestaň. abych si, vole, nemyslel, že jsem nějaký debil, vole. Hula hulu. Já ti dám hula hulu, vole. Ble, budeš dělat hula hulu. To, vole, no, to zkoušej na někoho jinýho, ty pitomče. No. Buď rád, že jsem ti to ještě neukradl, ty vemeno, vole. To jo, A chybí mi ta třetí flaška. tak si ji Tak, vem. chlapi, díky. Jak se všichni rozutekli, vem. Hula hulu. Hele, kluci, díky. Jo, měj se zdár.